nahár, když jsem neviděl to lobby, protože jsem debrk, nebo jedno. Jo, tak jo, jsme tady, máme to nahár, doufám. Do piči. Do piči. Páni, neumí odemčit dveře. Nevešla, vidí, se můj bol. Tak jo. Aj Ben. Nahoru, aby tu dal bordel. Já budu rozdělat těch dveří. Dobra, necháme tady... Zavřít do sauny. Těžké. Není. Zaber ty nůžky. Tam ty nůžky. Nedělej to! Že to zatvonili do toho kanálu, ne? Neudělám moc. Aby byla tady. To je, ale by the way, je to hodně těžké udělat. Musíš postavit to na to zahradu. Co? Je to kanál. To potom nedostanu. No tak půjdeš tam má hora a půjdeš nějak pro tu půl. Jestli teďka sprint a stihneš to trochu a pak jdeš tím nezvyším. Ale nezvyším. Trochu jdeš pro půl. No a zhoď ambičku. Připravený. Teďka kdyby vylezl nějak s náma dolů. Ne, je tamhle. Pojď. Já si stoupně rovně. Ona teďka šla za těma bednama, musí si udělat ten Batman. Já to nebudu zase. Pojď. No není zase tak rychlo. To na 30 sekund. Tam je baterka. A to jde ke dveří. Nevím. Tak to hoď tady někde, tam zábradlí je pak tam pak radši rychle zaleze. Dívka se teďka bude podle mě spawnovat tam blízko, kde si zabil tam dole, je to maso někde tam. Jsem to schodil. A ne, už radši do té díry, ne? No jo. Ale je co tam dýchají se na Jo, ale když... Dej tam tu baterku, ne? Jedno, stojí tady. Tady máš. Nevím, kam to hodím. Ještě tam, tady. Je to pěkně speedrunu. Už? Co? Na zahradu. Ten tu! Tady. Kolkou mi k ničemu.
bránit dál. Bacha, buď v tom rohu. Si počkám. Tak musím taky už. Dej mi tam šíp. Natáčí to. Jo. Já se radši nabiju tu baseballku a rychle jdu speedrun a tady všechno prohledat. To mi docela jako k ničemu je fr. Pojď. Kde je ten náboj? Hej lidi, já to pěkně speedrunu, já moc nemluví, protože se docela bojím, že umřu, ale mám ještě denní docela. Rychle, musím být tam nejrychlej, musím být docela rychlej. Ne. Uhni! Ani neprohledal si. Máš tu něco? Nemáš, máš tady tak prd. Já se bojím! Může ta Granny někdy aspoň být mrtvá na minutu? Ona pořád jenom jde a já nemám žádný klid pořád. Super, v záchodě záchod, klasický v každý hororovce, co hrajete lidi, musí být záchod. Klasický Porto V4. Všude záchod. Záchody jsou tak hovno.
Počkej, ona se zase už probudila. Tak jo lidi, udělám jednu věc. Až ji zase zabiju, vemu rychle to Hotovo. Uhni! Myslím, že kampují to dima. Rychle. Já nakrmím tu vránu. Mám dát takhle kolečko na hovnu. Dobrý, jak jsem v ránu? Já se bojím. Pojď. Vy možná teď nevíte, co jdu dělat. A já jdu rychle sem. Doufám, že se mi to povede na první pokus. Že když ne, jsem pěkně. Kladivo. Dobrý. Počkat. To bylo tím, že ta hnusná věc kulatá jenom tam prostě... To je jedno. No se ta kulatá věc to nemohla vůbec zamrazit. What the fuck? No jo, to je každá hororovka, všechno je rozbité. Já se moc nebojím. Tím mě zamklo. Pojď sem. Jsem připravený. Totálně. Koule tam je. Jako něco. Já tady mám připravenou kušporu. Hezky zapíchnu do zadku. No pojď. No už seš tady. Fo. Pojď. Ha! I guess. Co to je? Maso. Fuj. Lidi, já
si pořád beru tu kůž, protože já nezvládám skoro žádné věci. Hraju to 15 minut, prohraju to a vyhraju. Ale kdo ví, že to asi prohraju. Já nemůžu stopat, já na to nemám čas. Jo, sorry, nemůžu to udělat, protože se musím snažit. Kdo má editora, tak si to hezky, tak to má klid, ale já nemám, já musím to, tady můžu zestříhávat, já si nemůžu to dělám, já můj brat to udělá. To bylo dobré. Mám teď 15. Nějaká palička po hlavě? Jsem Granny? Vidíte lidi? Já to dávám docela. Takhle se má aspoň nějak hrát ten hardcore. Takhle se má hrát. Umění. Proč se mi zdá, že ten čas ubíde hned za 1 sekundu? Dobrý, Granny to tady rozrazila. Kartu! To volám lidi na mou bráchu. Jsem už docela daleko. Já se zkoumám do toho auta. Teď budu čekat, než odejde. Já potom běhnu na tu nějakou, já běhnu z nějakou zahradu do té zahrady, magie.
s tím během, že se tam udusila, tak já tady taky něco udělám. Wow, svíčka, to se mi hodí. Koho zajímala nějaká debilní svíčka? Já neuvěřím, že už já jsem skoro na konci. A vy se pořád na to, doufám, díváte, jinak budu hodně smutný. Že tady natáčím proper. Kde to mám dát? Asi nevím, tady. Mně chybějou poslední 3 věci a mám to vyhrané. Já nevěřím. Nevím, proč jsem mi přilákal sem. Prostě mám jistotu, že já tohle dělám. Tady je ta šmata. Máme, já natáčím. Tak jo, lidi, ona je na zahradě. Já jdu nahoru. Úplně. Takže. Počkejte. Tak jo, lidi. Kde popala, Hej, neskuste mě přemluvit, až to jdu hrát až jdu hrát na extra. Na to si úplně zapomeňte.
chybí poslední klíč. Je to ten červený. Klíč. A já to dohraju. Já vím, že lidi tohle video bude, nevím, 1000 úplně, že to bude úplně dlouhé. A to je jedno dlouhé. Jsem nenašel. Tady už nebudu potřebovat. Kdo mohl? Přemýšlím. To může být na hodně míst. Je čas se tam vydat dolů? Tak to ne. Čas. Sorry. Protože říkám sorry. Protože vůbec je ta nová verze. Takže mě k ničemu se dá říct. Poslední věc. Poslední. Jo, lidičky. Jo, čau, Luciku. Víš, kolik mi už chybí věcí? 1. Chybí mi poslední červený klíč. A ten mě zajímá, kde je. Že jo, lidi, musíte mi to říct. Jako, že vy chcete, aby jsem šel do těch dolů. Nebylo mi jasný. Ne, nebyl. Ještě. Všechny věci k dveřím byly tady. Čekat. Zbral jsem ten kód? Ne? Bojím, kde je, ona pořádem směje. A ji tam přivolám. On to pokuká. Co si děláš? Jak mi to zamrazil? No jsem mrtvej, ona mě sejme, on kvůli tomu může si to Já nevím, kde je ten poslední červený klíč. Kanály. Ale tam je ten Pavlou, on je rychlej. Nebyl, ale je rychlej. Počkej, měl jsi už melounek? Jo. Prosím. On byl teď bedna. Takže jak se u Pavlouka ten více. Už se tam viděl, kde je to číslo? Jo, vidět. Já myslím, že k tomu, kdy už vyblej ten klíč konečně. No, možná už vyblila dávno, ale já to nevím. Ale já nemůžu to.
Jo, lidi, nic se neslyšel tou dobou. A nic se nestalo, můj první den v práci. Rychle. Než půjdeš, jak ti to trvá celou věčnost. Stačí. Jediné, co mi stačí, až ten klíč bude tady, kde se teď otočím. Klasicky tam nebude. Dopravdy miluju věci, kde jsou, tak tam nejsou. Tak jo, lidi, už jsem tu. Jsem tady ve místnosti a tam Zas to nikdy nedostanu. Je pavouk. Vidí, taky pomalu. Kde to totiž nemám? Tak jo, tady jako je trošinku ní. Karky! Ustač! Já se bojím strašně. Tak. Dobrý. Jsem tu. Ale mám pocit, že ono v tom trezoru nemůže být. To je jedno. Kde je ten východ? Co už tam píčkom? Ale opravdu nevím, ty spalny těch věcí, to nevím. Tak to je skvělé! Wow! Nůžky? Jaký jsou tady dvakrát? Jedný nůžky jsem použil, ty tu doslova byly tady. K čemu? Já jsem se tak snažil, ne? A už to nezvládnu, já končím. Za chvilku se mi už vybije baterie. Sorry lidi, ne, prostě končím už. Já jsem ne. Je. A prostě víte... Dohreš, nezapomeň, že tvůj telefon vydrží mega dlouho na 1%. Dáš. Lidi, já prostě, víte co, pro vás, když se na to budete aspoň dívat, tak to pro vás udělám. Ale teď počkejte. Tak jo lidi, jsem tu. Už možná vím, kde bude klíč. Jsem zapomněl na ten takovej, na ten otvor u toho pavouka. Je tam je prostě, tak tam to možná bude. Jaký já se schodím. Dobrý. Bye. Dobrý, jsem tu. Dobrý, jsem tu. By the way, jsem tu už byl. To je jedno. Jo, byl jsem tu. Mě aktivoval. Jo, to pavouka tak nesmysl. On byl někde tamhle blízko. Já jsem s ním vystrčil
moji tlustou hlavu. Zatoč. Dobře. Nikdo. Jsem vizitel. Teď je pravá chvíle, je tam. Jo! Teď se to... My jsme dohrali to už stačí jenom dostat, otevřít ty hnusné dveře. To mi, jo, tohle bylo mi by the way trvalo nějak 40 minut, kdyby mi brácha umělem to nerozdělil. Tam hajzlík. To je no. Jo, mi to se stříle, neboj. A i tak, že prostě aby to nebylo tak dlouho, ale bylo by tam ty důležité všechny. Na co, že dohraješ drony. To rafu. Piču. Kam já ti řeknu, musím něco dát. Chceš dát? Nejsi se jinak mám. Obejdi to prostě a odemči to. Pokud se teda trefíš, trefíš. Už to Viděli jste to? Zvládl jsem Granny na hard. První video, hned výhra, klas. To se nikomu nepovedlo. Jo, jumpscare, jaký je starý. Nikdy jsem ji skoro nedohrál, možná tak jenom na easy. Takže doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího. Čau, čau, čau.